Je tady pan Odvárka. Vy vypadáte zase tak dobře. Jste byl u kadeřníka, nebo co? U lazebníka, ne? Dílerovi ukradli drogy, na pomoc si zavolal policii. No tak se cítil okradený a zapomněl, co dělá vlastně, no. Trapas české policie omylem zveřejnila své heslo do systému. Bylo jednoduché. Policie je 1, 2, 3. A ještě to bylo vidět v televizi, nebo... Radnice portugalského města zaměstnala psa, dostal smlouvu na dobu neurčitou. Myslím, že toho zvládne jako lecjaký jiný úředník. A tady socha Merkelové na koni se zhroutila. A tohle politička z Virginie řeší lehtivý skandál. Vyšlo najevo, že za peníze streamovala sex s manželem. Co vás to není jako přesně popsaný, ona streamovala sex s manželem, ale jako fundraising. Ona ty prachy vybírala pro stranu. Ten manžel se obětoval, ve straně byla ona, ale já bych to naopak českým politikům doporučil. Tak, to by bylo všechno.